Celkem 51 z brusu nových automobilů značky Hyundai od společnosti Hyundai Fischer České Budějovice obohatí na podzim letošního roku vozový park České pošty v jižních Čechách. Je to na základě výběrového řízení, které vyhrála společnost Hyundai na Českou poštu. My jsme jedním z exkluzivních partnerů, který měl tu možnost předávat na Českou poštu tyto vozy. Do jižních Čech míří konkrétně modely iX20. Tento typ vozu je v první řadě vozidlo vyráběné v České republice. Je to vozidlo, které splňuje parametry spotřeby a nízkých provozních nákladů. Hyundai patří mezi špičku, co se týká do kvality vozidel. První vozy Hyundai iX20 určených pro Českou poštu v Jihočeském kraji společnost Hyundai Fischer České Budějovice slavnostně předala v úterý 3. září. Dnes jsme předávali na Českou poštu naší společnosti Hyundai Fischer České Budějovice 20 vozů iX20. Zbytek vozů, těch 31, budeme předávat během měsíce října. Tyto vozy budou sloužit pro referentské jízdy našich pracovníků.